No, tak matematika před zápasem hovořila jasně, jo. My jsme potřebovali vyhrát, aby jsme měli jistotu playoff. A musím říct, že ten zápas se pro nás vyvíjel dobře. A vlastně z prvních tří střel jsme dali dva góly. A pak si myslím, že jsme hráli, byli zbytečně pasivní, dostávali jsme se místy pod velký tlak a tam nás kolikrát podržel Tomáš Král a zvonili tam tyče. Bohužel na začátku třetí třetiny tam domácí zápas otočili a za stavu 4-2 už asi nám moc lidí nevěřilo a klobouk dolů před klukama, jak to zvládli těch posledních 10 minut a nájezdy, my naposledy jsme prohráli doma s Budějovicima, to jsme ty góly nedali dneska. Tři nájezdů, klobouk dolů zase, znovu opakuju, klobouk dolů před klukama, jak vůbec ten závěr prodloužení nájezdy a těch posledních minut, jak jsme zvládli. Obrovská euforie teďkon a musím říct, že jsme strašně rádi, že jsme tady dneska předvedli. Tak já si myslím, že jsme nehráli ani první třetinu tak špatně, jako byl výsledek, ale pustili jsme Litoměřice do vedení, pak jsme to honili celý zápas a když se nám to povedlo ve třetí třetině otočit, tak jsme tam bohužel udělali dvě zbytečné chyby a soupeř vyrovnal. Potom proměnil tři nájezdy a tím bylo hotovo.